Dnešním dnem začíná v síni pasáž výstava spisovatele. Dnešním dnem začíná v síni pasáž výstava cestovatele. Ještě jednou. Dnešním dnem začíná ve výstavní síni pasáž. Dnešním dnem začíná v síni pasáž výstava muzikanta, sportovce a také cestovatele. Dnešním dnem začíná v síni pasáž výstava cestovatele, sportovce a v neposlední řadě také cestovatele Pavla Tkadlíčka, který představí své... Řekla jsem dvakrát cesta. Dárcovství krve i plazmy je v Přerově bezplatné a největší... Ještě jednou. Tak to je skvělý. Ježíš, tady pomoc, já se z toho nedostanu v životě. V současnosti největší problém pro alergiky. Ještě jednou. Jdu. Jo? V současnosti největší problém... Ještě jsem to tam dala blbě tu ruku. V současnosti největší problém pro... Ještě jednou. Sráť. Jdu. V současnosti největší problém pro alergiky představuje bříza, která je bude trápit až do konce května. Medvědí česnek má nezastupitelné místo především v kuchyni a díky svým zdravotním léčebným. Při následné teda kontrole policisté zjistili, že má řidič vypito. Můžu ještě jednu to? Teď nevím, jestli jsem tam neřekla dvakrát vyčísleno. Že jo. Mě to řekněte a jistě, ono alkohol byla provedena na... Jo, a že nadýchal, no, že měl 1,5 promile alkoholu v deku. To se nedá nějak obejít, no. Byla provedena dechová zkouška, kdy řidič nadýchal Dobře. Myší díra v Předmostí, místo, kudy si denně zkracují stezku... Máte na to, že město tady chce dělat nový chodník plus tam přejezd na té hlavní komunikaci, kde je problematicky přejít. Mě točí? Takže ještě no. Policisté provedli u řidiče následně dechovou zkoušku, při které bylo prokázáno, že... Nebylo prokázáno, že požadalo. Tak, jo, teď už jsem zamotaná úplně. Mhm. Druhá situace se nachází u podjezdu před... Můžete, pojďte. Počkej, tam šla paní. V pohodě. Ne, vy byste to nepokazila. Druhá situace se nachází u podjezdu do Předmostí, kde je umístěna dopravní značka zákaz vjezdu cyklistům. No, to je přestupeček, to je takový jako kde nic. Ondřej Mareček, PIJ TV. Já se poseru, vole. Jej, Danečky, dneska, tak já to ještě jednou. Jsem mohla říkat, co bych chtěla. Můžu? Na našich facebookových stránkách jste měli možnost zapojit se do ankety o tom, kde podle vás chybí cyklostezka. Tady jsme... Ne. Zavřete se tam! Ne, v krvi ne, právě že to není v krvi, jako jo, protože on když udělá dechovou zkoušku, tak to je jenom dech, tak krev se zjišťuje až potom následně, jo, takže tam to... Ne. Jo. Tak jedu. Specifickou skupinou, které se dotkne druhá vlna... Ještě jednou. Specifickou skupinou, kterou se dotkla druhá vlna EET, jsou také trhovci. Specifickou skupinou, které se dotkla druhá vlna EET, jsou také trhovci. Ti často musí řešit problém s elektrickým proudem.
Doletět vrtulníkem z Přerova do Prahy není nic nemožného. Zaparkovat však na Václavském náměstí, kde si dát kafe a následně odjet, to už je... To už je hovno, vole. Doletět vrtulníkem do Prahy není nic nemožného. Dostatečně čekat na Václavském náměstí, kde si dát kafe a následně odjet, to už je trošku... Moc, vole. Moc, vole. Na návštěvníky Přerovské laguny by již mrzí... Na návštěvníky Přerovské laguny by již mrzí mohla... V areálu Přerovské laguny by mohlo brzy vyrůst nové... Nová. Ty kačeny tady jsou dobrý, že, vole? Vám běžte už to.